Je 14. srpna 2015 a naše chrabrá úderná jednotka právě zdolává Ferdinandovou soutěžku metodou, která je vlastní všem speciálním jednotkám. Tamhle jsme úspěšně probrodili koryto řeky a nyní tamhle to je hluboký, tohle je hluboký, takže to vezmeme tady balván, tamhle písek a už jsme na mělčině, takže zde naše průzkumné oddíly hravě překonávají přírodní překážku. Tady podpalu teroristu nešlo. Jsi tam? Skoro. Takhle no, za mnou. Chujo, nechci na pokoji. No, tak už to pod vás. Jsem tady! Můžeš. Ale já nemám jak se tam dostat, protože tady, když to tady rozhodá. Tak. Myslím, mám tam dát jako... Tak Luky, šplhej. Kam? Ale? Tady po těch jakože skočíš rovnou tam. To není dobrý nápad. Tady máš pod tebe 10 cm schod. Běžníš, pak jdeš tady do toho protějšího a vylez nahoru. To jsem to hůl, tam se zasekl. To nic, na to kašli, uděláme jinou. Nej, a já neumím moc dobře házet. Lukáši, běž tady po hřebenu, vedle mě, tady, kde jdu po nohou. Já něco spadnu. Běž. Ty ještě pořád točíš? Sakra. Tak Honzo, jedu tvé... Můžu taky, nebo mám počkat? Co je Luky? Loužekle. Luky, zhazuješ mi baťoch? Opatrně ho dej zpátky. Opatrně ho popos... Já tě kopnu do prdele normálně. Drží ho. Vysmahni. Držím ho. Dej mi ho. Tady máš. No a běž. A vůbec na něho nešahej. O tě kopnu a skopnu tě tam dolů do potoka. To víc odlogám, to se řekne. Tím líp. Kurna. Ty máš zpadu. Málo se zase tvoje každý s tebou. Jestli chceš Honzi, tak tam můžeš skočit až tam, jestli se cítíš. Obávám, že to nepřeleze. Asi než vednu zadek. Honzi dolů, těch 10 cm dolů, pak do pretišího. Tak, vypadá to, že náš Tam se jdeme. velitel... Vezmeme to. Já se nedělám prček. Já to rozumím, jak ti můžu pomoct? Já nevím. Honziku, běž, ať můžu Blance pomoct. Pořád točíš? Jo? Sakra. Tak teď mě, běž tady tady jak jdu po nohou, mě obejdi a se skoč už dolů až k Lukášovi, to zmákneš. Tak a já jdu pomoct Blance.